coach. O, ja ti taky natočím s nima. Jděte, já nechci, Tam mám kafe ještě, ty vole, už asi, vole, potřeba by spíš se vyprázdnit. Tak ho, tak ho doplň. No, doplnej, vole. Ty už natáčej, ty už vycvakni. Víš, že se vypíná ten telefon. Ne, ne. To musí vzít a prášně si vyzem. A on hodil pod kolo. Pro. To bys ho vypnul. Tak. Kysi to. Jo. Máš tam to jabko na kus.